It's all very good to talk about theory. If I'm a little delicate. But we need practical tools. And that's what I'm going to talk about now. Now here's asset-based rural development. Let's just find a word, Olive. I will explain. Aktivum v češtině asi. Prostě venkovský rozvoj založený na tom, co máte. Like many things in English, the word asset is stolen from the banks in this case. If you own land, you have an asset. You can go to the bank and borrow money. Takže asset je v podstatě ukradené slovo z bankovnictví. Pokud máte kus země, tak máte asset, máte něco a můžete si jít do banky půjčit peníze na But certainly in Scotland, communities do not own land. A ve Skotsku spousta komunit vůbec nevlastní. Right now, 82 people own 62% of Scottish land. V současné době 82 lidí vlastní 82% celé země ve Skotsku. So you don't own the land that your house is on, you lease it from the Lord. Takže nevlastníte tu půdu, na které stojí váš dům, ale v podstatě si to pronajímáte od nějakého místního lorda. And your village hall doesn't belong to the village, it's owned by the Lord. A ani ta radnice, která je v té komunitě, tak nepatří té komunitě, ale so, papáš. Nájemní, kolik, na Lordě nájemní. Nebo nájemce, nájemce. No, majitel. So communities do not have traditional assets. Takže komunity v podstatě nemají tradičně nějaké aktivity. So how are they supposed to make a development? Jak se v těchto podmínkách mají rozvíjet? In 2007, I was hired by the Carnegie Institute to build a model of asset-based community rural development. V roce 2007 byli jsme najatí Charitou, aby v podstatě vymyslel model pro tento typ rozvoje. And I have been using this with communities ever since. A tenhle ten model se používá od toho roku 2007, kdy to nějak vymyslel. And when I'm finished, you guys are going to do it. A až skončí tohle přednáška, tak vy si to vyzkoušíte. Because it's a tool, so this is going to be your chance to try first time. So, the basic question is, what do we need for development? And obviously we need imagination, creativity, and we need to be enterprising. But we have to have something to develop. So the big question is, what do we already have now? What we have to do is find new value in old assets, things that we already have. Musíme se snažit najít nějaké nové hodnoty v tom, co už máme k dispozici. Most of the time we think, oh, it's not worth anything. A většinou času si my myslíme, že to je vlastně k ničemu, že to nemá žádný hodnotu. But it might be worth really a lot to somebody else. Ale možná pro někoho jiného to může mít velkou hodnotu. And we often don't see that. So this is a tool that you can use to find the value in what you already have. A my tuhle hodnotu často nevidíme, takže Chris se bude snažit vám představit tenhle ten nástroj, který byste měli vidět
novou hodnotu v něčem, co už má. So that you can say to your market, come, come to this valuable thing. And můžete říct tomu místnímu trhu nebo té ekonomice, pojďte, pojďte a koupíte, co máme. Another important question for all of us. How do we make development sustainable? Další důležitá otázka je samozřejmě, jak ten rozvoj uděláme udržitelný. Because everything is changing. It never stops changing. The world doesn't stop changing. Protože všechno se samozřejmě mění, neustále se všechno mění a svět pořád, pořád. And most traditional development projects, they stop when the money stops. A většina rozvojových projektů prostě končí v momentě, kdy dojdou peníze. The money from outside, I mean. Peníze z okolí, zvenčí. So if it comes from outside, it's probably not sustainable. Pokud to přichází zvenčí, tak to asi není udržitelné. And what do we mean anyway by sustainable development? Co vlastně myslíme tím udržitelným rozvojem? It means three important things. First, that the development stays in the community. Jsou potřeba tři věci. Jedna z nich je, že ten rozvoj musí zůstat v rámci té. There's a real problem with tourism. Disney comes in, builds a huge, and they buy the food from another country. You know, and they employ university students from a city far away. The development doesn't stay in the community where it's located. Že samozřejmě může nastat problém, pokud máte turismus a přijde někam Disney a v podstatě přinese jídlo odinut, najme studenty například, kteří tam fungují, tak okamžitě ten rozvoj nezůstává v rámci té komunity, ale přechází lidi zvenčí dovnitř a zase vyvádí ty peníze. And that's not sustainable. A to není. Also, sustainability means that the development that we do is available to our children and our children's children. It goes through time. We don't use up everything so there's nothing left. That's also really important for sustainability. A co je opravdu také důležité pro udržitelnost, samozřejmě to, že to, co tam máte v té komunitě, tam zůstane pro děti a děti jejich dětí, že to neodchází nikam pryč. Yeah, makes sense? And thirdly, that the benefits of the development is enjoyed by most of the community. A třetí důležitá věc je, že ty výhody toho rozvoje si v podstatě užívá nebo využívá většina té komunity, není to jenom pro nějakou úzkou skupinu lidí. Now, if it's a small project, probably not everybody in the community will benefit. But there are many big projects where only two or three people in the community get the benefit and everything else comes from outside. Takže samozřejmě pokud existuje nějaký velmi malinký projekt v rámci komunity, tak těžko z toho může v podstatě benefitovat celá komunita, ale existuje spousta obrovských projektů, kde třeba jenom dva lidé v rámci té komunity toho využijí a nemá z toho celá komunita nějaký. Remember, there are three aspects to sustainability. The environment, the economic, and the social. And you have to have all three to say that something is really sustainable. Mm-hmm. Udržitelný rozvoj je založen na třech základních principech, které je to životní prostředí, ekonomika a sociální aspekty. A udržitelný rozvoj by měl v podstatě snoubit všechny tyhle tři aspekty. They often call it the sustainability triangle. Environment, economy, society. Často se to nazývá nebo je to zobrazováno jako v podstatě druhohradní udržitelnosti, kde máte ve těch třech rozvojích. Another example is like a stool. Like a little stool with three legs. Like when you milk the cow. So, takže další možnost, jak v podstatě zobrazit udržitelný rozvoj, taková stolička, trojnožka, která má tyto tři pilíře, jako když máte stoličku, když dojíte krávu. And if you take one leg away, what happens? Takže potřebujete všechny nožičky, když jednu. You need all three. Když jedna, aby
upadne, tak co se stane? Spadne na zem, potřebuje všechno. And so you can see that I took this three things for sustainability and then talked about sustainable development. That the economy is good for the whole community, that the environment, the resources last for our children, and that you know, everybody in a sense benefits socially as well. Takže v podstatě tyhle tři věci Rys už zmínil v tom, co říkal před chvilkou, akorát to neřekl takhle v bodech. Zmiňoval, že musí všechny ty zdroje vydržet dětem a dětem jejich dětí, to jsou ty životní podmínky, životní prostředí. Říkal, že to také musí být pro všechny členy v té komunitě, to jsou ty sociální aspekty. A také říkal tu ekonomiku a to bylo... Kde ekonomiku on you mentioned? Yeah. Which of the three aspects of it that you mentioned? You said that economic... The money stays in the community of the people, že zůstanou všechny peníze v té komunitě, že to není někdo přinese peníze a zase je odnese, ale že... For example, farming and forestry are both terrible ways to create rural jobs. Například zemědělství a lesnictví jsou nejsou úplně nejlepší pro tvorbu nových pracovních míst. Industrial farming. Industriální. Instead, they buy big machines and employ very few people. And where does the money go? It goes to Volvo. It goes to Tohatsu. It doesn't stay in the community. Tyhle ty velké společnosti koupí velké stroje a zaměstnají velmi málo lidí. A ty peníze potom jdou Volvo nebo dalším společnostem, které jsou v této oblasti. So, when we think about and that's the problem. That's why people are leaving rural areas, because the agricultural jobs are getting less, and the forestry jobs are getting less, because the way the industry works, it's not about employing many people anymore. It's about having bigger and bigger machines. Že je to v podstatě jeden z důvodů, proč je stále méně lidí v lesnictví a v zemědělství, protože už to není o tom zaměstnávání lidí, ale o nakupování větších a větších strojů. So if you're a machine operator, that's okay. Pokud jste zaměstnán jako obsluhovač nějakého toho stroje nebo... Or if you sell the machines. No, pokud je prodáváte samozřejmě. Yeah. Or maybe you fix the machines. Na tom dobře, pokud je opravujete. But you don't need many people to do that. Ale na to nepotřebujete velké množství. So that's not the kind of development we're talking about. Takže to není ten typ rozvoje, o kterém mluvíme právě teď, nebo se How do we make development sustainable? First of all, we get the people in the community to do the development. Takže jednou z cest, jak udělat rozvoj udržitelný, je opravdu zahrnout lidé té komunity, aby oni byli ti, kdo rozvíjí. Because when people do the development, they become the owners of it. Protože když tito lidé jsou zahrnuti do toho procesu rozvoje, tak v podstatě jsou spoluvlastníky. Tomorrow I will give you examples in Scotland of exactly this. Zítra přijdou nějaké příklady ze Skotska. But we have to come back for the tools. Ale teď teda zpět k těm nástrojům. Why local people? Why is this so important? Because the local people are still there after the outside developers go away. Že proč se zaměřujeme na místní lidé, na místní komunitu? Je to proto, že v momentě, kdy nějaký developer, který přijde zvenčí, tak si to rozmyslí a odejde, tak ty lidé tam stále zůstanou. And then they continue to develop it. They take what they've already got. Oh, I have a new idea. Let's do this now. A pak se ta komunita samozřejmě dále rozvíjí. And one of the reasons, one of the main reasons why they are important is because they know very important things that outside people don't know. A samozřejmě tyto místní lidé jsou velmi důležití proto, protože znají to své místní prostředí a znají věci, které ten developer zvětší.
They know about the land. They know about the place. They know about the people. They know how to do things here, now, where they live. We're talking about two different kinds of development. What it formally is called exogenous development, which is exo from the Greek, which means outside. Or top down. And endogenous development from the Greek word endo, which means from inside. So, what do local people have if we're going to have bottom up endogenous development? Že co mají tito lidé, pokud máme mít rozvoj ze zdola nahoru nebo ten vnitřku. Sometimes they have land, not in Scotland. Někdy mají půdu ve Skotsku, teda ne, ale někdy mají. And they have knowledge. Mají rozhodně znalosti. And very importantly, they have ways of working together. A mají nějaké cesty nebo schopnost pracovat spolu. I did, I was part of a large European research project called The Distinctiveness of Rural Areas. Special. Yeah. We looked at 8 rural areas in Europe. My jsme zmapovali 8 různých oblastí. In pairs. Kind of like the same. A snažili se vždy vzít oblasti, které byly velmi podobné. And one was doing very good, and one was doing very bad. A jedna z nich vždycky měla se velmi dobře ta komunita, a jedna z nich And we tried to figure out why. Why is this one good? Why not? Najít nějaké prvky nebo principy, proč ta komunita jedna má dobře a ta druhá, která je v velmi, velmi podobných podmínkách, má It was very difficult. Bylo to velmi složité. But what we found to be the main thing that distinguished these two, good and not so good, was how people worked with each other, their social capital. Were they used to working together? Did they have a history of working together? Takže jedna z těch věcí, na kterou v podstatě přišli, která rozlišovala ty komunity, bylo, že tam, kde se jim dařilo, tak měli schopnost pracovat spolu. Byl tam velmi vysoký takzvaný sociální kapitál. Takže lidé věděli, jak spolu pracovat, a byla tam nějaká historie. For example, in Westphalia in Germany, they are big families, strong Catholic churchgoers, and they're used to being all working together. They have these extended families. Oh, I have a cousin who has a digging machine. Když něco potřebujete, najednou si vzpomenete, aha, já mám bratrance, který má velké vypadky, nebo nějaký stroj, který potřebujete. I have done some work and had also holidays on the island of Korčula in Croatia. And the first time I went to Korčula, I bought a little package. I was in England, Bristol, doing my PhD, and I made a payment, and somebody picked me up from Dubrovnik, in a coach, in a bus. Okay. Takže Rys byl pracovně i jako na dovolené v Chorvatsku na ostrově Korčula. Korčula. Yeah. Někdo znáte, ale. It's fantastic. I mean, it's great. A říkal, že tam čekal někde u Dubrovníku a někdo And then he took us to a hotel owned by his cousin. Or an apartment building owned by his cousin. A vzal ho do hotelu nebo nějakého bytového domu, který vlastnil bratranec toho člověka, který je
And then one of the, her nephews picked us up and gave us the ferry ticket and took us to the ferry. A další člen rodiny je vzal odtamtud a dal jim lístek na tramvaj. And then at the other end, another relative picked us up at on Korčulák and took us to the apartment that another relative owned. A na druhém konci je vyzvedl další člen rodiny, který ho vezl do jiného hotelu nebo bytu, který zase vlastnil nějaký další člen té jedné rodiny. Ways of working together. I mean, I grew up in Canada where nobody had anything but mommy, daddy, brother, and sister. Because we all left the families behind in the old world. To me, it's such a powerful thing to have this community of family, extended family. Takže v tom Chorvatsku on v podstatě viděl, jak je velmi dobré mít velkou rodinu a opravdu tu historii, nějaké vztahy, pracování pohromadě. A Rys osobně pochází z Kanady, kde máte mámu, tátu, možná bratra, sestru a to je všechno, protože nechali většinu své rodiny ve Velké Británii. Takže pro něj je opravdu, on vidí, že tyhle ty velké rodiny mají velký potenciál, velký sociální potenciál. So, you know, these desk skills, need and desire, knowledge, these are things we already have. We don't have to go buy, purchase them. Takže všechny tyhle ty věci už v podstatě máme. Máme nějaké schopnosti, máme nějaké potřeby, historii pracování spolu a tohle všechno máme aspoň do nějaké míry a nemusíme si to jít někam koupit. But we're a bit like the absent-minded professor who goes, where's my glasses? I can't find my glasses. I haven't seen my glasses. Ale jsme všichni tak trošku jako ten roztržitý profesor, co měl takhle, kde jsou ty moje děti? They're right there, but we forget. No, they're not. My víme, že je máme, ale zapomínáme, že se to neví. These things are assets. Now here we come to that word. Takže tady máme to slovo assets, zdroje. Možná to nazývám. And there are things that we, the community, already have. A to jsou tedy věci, které my jako máme. And every community has different assets from another community. Každá komunita má samozřejmě jiný nějaké ty zdroje, nějaký resources. So everybody has different resources, but we can make a model that help us look to find out what our resources are. Že každá komunita má sice jiné zdroje, ale můžeme využít model, který nám v podstatě pomůže k tomu, aby jsme nalezli, jaké ty zdroje máme a jaké zdroje ještě třeba máme. And importantly, these assets, these resources, like Martin was saying about the experience economy, they're not just things. Je také důležité si uvědomit, že ty zdroje nejsou jenom and in fact, things are not enough. It's not enough to have a castle. Fyzické věci nejsou dost, není to všechno, co potřebujete. Hrad není všechno, co potřebujete. This country is full of broken down castles that are not just in Chroma. Tato země má spoustu hradů a zámků, které nejsou jako český Chroma. Jsou rozpadlé. Okay, so assets, this is the model now, this is the tool. And there are two kinds of assets, two different categories of resources. The first, teďka Rys představí ten model, který v podstatě zahrnuje dva typy zdrojů. The first kind are what we would call tangible assets. It is tangible versus intangible. Okay. Tangible assets are things you could drop on your toe. Or a kick. So basically, you can put it on your toe. Intangible assets. Nehmotné zdroje,
you can't kick with your toe. They're in here and in here. In here. Yeah? And there are basically three important kinds. There's knowledge, there's relationships and networks, and then there's, of course, accessing money, financial. Takže jsou tady tři typy toho nehmotných zdrojů, jak jsou to znalosti, vztahy a sítě a samozřejmě finanční prostředky. And I will show you in a few minutes how you can do this in one, I'll give you an example of how this works. Za chvíli přijde praktická ukázka, praktický příklad. I will just quickly say that asset-based rural community development, ABRCD, requires the communities to identify the value, not the outside experts, because the outside experts don't know what is there in the community. And it also requires the communities to identify the problem. Tento typ rozvoje, tento model v podstatě vyžaduje, aby komunita si nadefinovala, co jsou ty hodnoty těch zdrojů, které mají. Není to o tom, že by někdo přišel nějaký expert zvenčí a řekl jim, co jsou ty důležité věci, které mají. Now, this isn't all paradox, because this gives for communities opportunities. Takže těm komunitám, jako není to samozřejmě ráj, ale poskytuje té komunitě. But it also brings responsibilities. You can't sit back and wait for somebody else to do it. Takže ta komunita má nějaká možnosti, práva, ale také samozřejmě zodpovědnost. You have to do something. You can't wait for the government to do it. That's a challenge sometimes, yes. So this isn't, I'm not saying this is easy, but it's pretty simple. Now in Scotland, I worked almost exclusively with community. But in Norway, I work with rural entrepreneurs. And they're equal in this. Yeah. Now they're not the same, but in this, they're kind of the same. If you're going to start a small rural tourism business, you need to know what your assets are. If you're whether you're a community doing it or an individual entrepreneur. Že v tomto modelu, nebo pokud v podstatě jsou si komunity i podnikavci nebo podnikatelé v tom, že pokud chcete rozjet nějaký třeba business v turismu, tak ať už jste komunita nebo ať už jste podnikatel, tak musíte vidět, co jsou vaše základní zdroje. So, what do we do? How do we get people to commit their assets to this? I mean, to even know what they are. Že otázka je, jak vlastně v podstatě zapojíte lidi a přesvědčíte, aby dodali ty svoje zdroje do toho projektu. And the beauty of this, the value in this, is that then development isn't just even a circle. It becomes a spiral where it gets bigger and bigger. Every time a community gains some skill and some assets, they go, oh, we did that. Let's try this now. Takže ta krásná, ta hodnota je v tom, že to není jenom uzavřený kruh, že v momentě, kdy ta komunita získá nějaký další zdroj, tak najednou si říkne, aha, možná by se mohli zkusit něco nového. Takže to pořád, jakoby, když říkáš, taková spirála, že se to pořád zvětšuje. So, as an example, in 1999 I did some research on community forests in Scotland, which was a new thing. So, community forests woodlands.
community woodlands. Komunitní lesy. And so I worked with a small community of 60 people who bought 300 hectares of bad forest. Takže zhruba 600 lidí koupilo 300 hektarů špatného lesa. Which was the only forest the government would sell. Protože to byl jediný les, který vláda chtěla prodat. I went back in 2009, 10 years later. A v roce 2009 se vrátil zpátky, že po 10 letech. And the young people in that community who started out, you know, helping build the trails to walk on, the walking paths. Že ti mladí lidé, kteří v té době pomáhali vybudovat nějaké stezky, aby tam člověk mohl chodit. One of them is now a professional forester. Že jeden z nich je teďka profesionální lesník. Two of them have outdoor mountain biking businesses. Dva jsou podnikatelé v oblasti cyklistiky, horská kola. And when I went in 1999, I had to go on a Friday at 7 p.m. once a month to the meeting of the board of the forest, you know, of the community. Že bys chodil na nějaké ty schůzky. In the middle of nowhere. Někde tam, někde uprostřed ničeho. And there was nowhere to stay. A nikde se tam nedalo přespat. So I would drive back to Aberdeen for 3 hours in the winter in the snow over the mountain. Takže musel ráno v podstatě a i večer potom jet do Aberdeen, což je how far? 3 hours. 3 hodiny. It's 90 kilometers. 90 kilometrů zhruba musel jet, protože se tam nikde poblíž nedalo přespat. A very long 90 kilometers. A musel jet ve sněhu ve špatných podmínkách. In 2009, there are 58 bed and breakfasts within 10 kilometers of that community. V roce 2009 tam bylo 50 míst na přespání, 50 penzionů, nebo kolik si vybrali ze zůstanu. And a business that does nothing else but book bed and breakfasts. A jeden podnik, který nedělá nic jiného, než že zamlouvá právě ty tam ubytování. So the original skills into develop those that asset of Abrejakin community woodland then becomes the base from which they develop other skills and other businesses inside the community, because the community now has a forest school, it works with young offenders from the court system, it has its art teachers. Takže v podstatě ta komunita využila toho, že koupili les a využili těch znalostí, těch zdrojů, které měli, k tomu, aby si na tom postavili další biznesy. Takže teďka nemají jenom ubytovací zařízení, ale mají i lesní školu, mají tam v podstatě program na začleňování mladých delikventů, kteří například přicházejí art. Art for children in the forest. A mají tam v tom lese také nějaké umělecké kroužky, umělecké programy. And so the community itself employs 7 full-time people now in the forest. Takže ta komunita teďka v podstatě zaměstnává 7 místních lidí v těch aktivitách. And not including the bed and breakfasts, I was able to count 23 separate private businesses that had grown around these services with the forest. Kromě těch asi zhruba 50 ubytovacích zařízení, tak byl schopen bys napočítat asi 23 dalších jednotlivých podniků, drobných podnikatelů, kteří byli schopni si založit živnost na tom, že tam ten les je. So that is the spiral of development. A to je ta spirála. Start small. Začněte malinký. Make it sustainable. Dělejte to udržitelné. Change with the times. Změňte to změnícím se časem. And keep going. A dělejte to nadále. And that's what we're talking about. The key thing here. I have this on. This is so important. I mean, I am, you know, my field of university is rural studies. Rural development. And so often, university people talk about what rural places don't have. Takže RIS v podstatě pracuje v oblasti rozvoje venkova
a lidé na univerzitách v této oblasti často mluví o tom, co ti lidé nemají. But I want to talk about what we do have. Ale když chci mluvit o tom, co my máme. You know, city, we have things that city people will pay money for, but city people really want. And so we have to figure out, you know, look, we've got this great stuff that you can't enjoy in Prague. But if you come here, clean air, birds, I don't know what, yeah, all of those things. Takže musíme si uvědomit, co jsou ty věci, které tady jsou a které jiní lidé, například z města, by ocenili. Lidé z Prahy, kteří nemají čistý vzduch a další věci, které my na venkově máme. That's the asset. It's what we have that other people want. And my mom is so keen. It's really important to not think of your rural area as being full of holes. Je třeba nepřemýšlet o vašich venkovských oblastech jako oblastech, kde je spousta takových lidí. Because very often when you develop your assets, you also fill up the hole. Protože často v momentě, kdy rozvinete ty vaše zdroje, tak se vám také podaří zaplnit ty díry. But if you are walking down the street and there's a beggar and they say, oh, I don't have anything, please give me something. And then there's another one who says, oh, look what I've got, would you like this? Who are you going to respond to? Že pokud máte někde na ulici žebráka, který jenom tak jako říká, dejte mi prosím vás něco, a pokud tam máte jiného, který řekne, nechcete tohle za nějaký drobný peníz, tak s tím byste raději komunikovali. The French, by the way, are a master at this. Oh no! Francouzi! C'est basic is a mountain, they need some money for me, are so far away. Czechsi. So, we have the European Union, yeah, you know. Whereas in Scotland, they're experts. So, now, I'm going to give you the model, the tool, the one you're going to actually, the one you're going to work with. We have to make another word definition now. Capital. It's kind of the same as assets. It comes from the banks. You know, if you're a capitalist, you have capital. Že kapitál je další slovo, které třeba charakterizovat. Je to podobné jako asset, pochází to také z bankovnictví, je to něco, co opět máte. And so really it's the same thing. And so when I say capitals are resources, assets for the God, I'm talking about the same. Just two words mean the same thing. Takže v tomto případě kapitál je v podstatě to samé, co asset, jako zdroj. Takže on tady si nerozlišuje tyto dvě slova, je to v podstatě synonym. And I will say it again. The range of assets for development goes far beyond money. A opět je třeba zdůraznit, že to zdroje a rozvoj, zdroje pro rozvoj, jsou opravdu mnohem více než jenom peníze. Třeba si uvědomit, nejsou peníze. Sustainable development requires everybody to put something in. A udržitelný rozvoj opravdu vyžaduje, aby každý partner něčím přispěl. It's like a table. Everybody sitting around the table has to contribute to something. Not just the experts from outside, but everybody. Každý, kdo sedí kolem stola, by měl něčím přispět, nejenom nějaký expert. And my job often has been to get the local people to understand what they have that they can contribute. A dnes často strávil čas právě s místními lidmi a snažil se v podstatě vysvětlit nějakým způsobem jen ušouknout tomu, aby pochopili, co oni vlastně mají, co mohou využít. So here is the model. Tohle je ten model. This is like the world. And the first sets of assets or capitals is natural capital. Mm-hmm. Takže tohle je ten model, tohle je něco jako ten náš celý svět. A ta první úroveň je... I will give examples. Okay, je přírodní kapitál. Inside the natural world is the human world.
rámci toho, jako uvnitř toho přírodního světa je ten lidský svět. And we have human capital, which is about each individual person. A máme lidský kapitál, který je o tom každém individuálním člověku. And then we have social capital, which is about all of us together. A pak sociální kapitál, který je o všech, So that's natural, human, social. There's two more in here. And this really is the human world. First of all, what they call manufactured capital. That's the built. A pak máme další úroveň, a to je opravdu už ten lidský svět, a to je manufakturovací kapital. Co je postavené? Everything that human beings have made. Co lidi vyrobili, vytvořili. And then finally, of course, money. So, natural capital. Remember, natural capital. This year, what are the assets in this part of the world of the mosque? It includes things like biodiversity, like what the land looks like. You know, I mean, if you go to central Poland, the land is really boring, it's flat. You come here and the land is really lovely. Because it's got that's landscape character. Takže do přírodního kapitálu můžeme zahrnout biodiverzitu, protože už tam musíme chvíli také zahrnout charakter krajiny. Takže když půjdete například do středního Polska, tak tam vidíte velmi divnou krajinu podle mě, protože je placatá. Když přijdete do Česka, tak tam máte krásně zvolněnou zajímavou krajinu. The interesting thing about this is you don't even have to. A ta zajímavá věc na tomhle je, že to nemusíte vlastnit. I have a horse trek. Let's say I have a horse trekking business, and we go riding for 5 days through the mountains. I don't own the mountains, but people come to my horse business because my asset is my ability to take them into the landscape. Takže například, pokud jste byli podnikatelé, kteří mají společnost zabývající se jezdectvím, pokud lidi na nějaký výlet na koni. Tak v rámci vašeho zdroje je i ta krajina, takže vlastně ta schopnost vás dostat lidi na koni na tu horu nebo k té hoře. A vy tu horu nemusíte vlastnit samozřejmě. Ten asset, ten zdroj je to, že máte toho koně a můžete lidé tam vyhodit, protože se pomohli. But also soil, water, climate. A také samozřejmě půda, voda, In Norway, less than 3% of the land can be farmed. Že v Norsku méně než 3% rozlohy krajiny půdy jsou obdělávané. So when I come here to the Czech Republic, it looks like all of the land can be farmed. Takže když jsem přijde sem, tak mu přijde jako, že veškerá naše půda. If you have good soil, good climate, if you have clean water, those are assets for development. And if you have poison soil, no water, a bad climate, it makes it much more difficult. And those are the things that we take for granted. We don't even see them as assets for us. That's just where we live. A to jsou všechno věci, které nějakým způsobem považujeme za samozřejmé. Když se někdo neuvědomuje, že jsou to nějaké zdroje, které máme, musíme to zadarmo. So, when you want to start a rural business, whether you are a private entrepreneur or a community, you need to know what is the natural capital that is going to lie behind your business. Takže pokud si chcete založit nějaký business, nějaký podnik, tak nezáleží na tom, jestli jste komunita nebo soukromý podnikatel, ať už jste kdokoliv, tak byste měli znát, co je váš základní činný kapitál, čeho můžete využít. Okay, so that's natural capital, that's the big world. And then inside it, we have human capital. And remember, human capital is about individual persons. Takže samozřejmě v rámci toho velkého světa, přírodního světa, máme ten lidský svět,
A teďka budeme teda mluvit o tom lidském kapitálu a nezapomínejte, že to je o tom jednom individuálním člověku. Are they educated? Well educated? Trained? Záleží, zda jsou ti lidé v té oblasti vzdělaní, dobře vzdělaní. Do people have experience even with jobs and working? Mají zkušenost s prací, se zaměstnáním. And are they healthy? Jsou zdraví? Now you think, well, I did some research for the Forestry Commission in Scotland in 2009 about more about this forests. And I had to do it in Glasgow. In urban community forests. Takže tady jsi dělal výzkum opět ve Skotsku, bylo to opět kolem lesnictví, ale bylo to tentokrát v nějakém urbánu, zase v nějakém prostředí blízko města. And I did it in two housing estates, Drumchapel and Castlemilk. You don't need to know the names. But these are places where very poor people live. Tento místech, kde byli opravdu velmi three generations of poverty, because if you're on welfare and your parents have a free apartment, when they die, you get the free apartment. So people get trapped into being poor people in these houses. V těchto komunitách v podstatě lidé jsou nuceni tam zůstat, nebo v podstatě jsou tam tři generace lidí, kteří žijí v těchto podmínkách, protože vy v momentě, když žijete se svou rodinou, někdo z naší rodiny zemře, tak dostanete ten byt po nich, protože vám v podstatě ani nic jiného nezbývá. In Drumchapel, there are 33,000 people. Takže v jedné z těchto okolí je 33 tisíc lidí. We're not talking a small village. Takže nemluvíme o malé vesničce, ale pro velké. In Drumchapel, the average life expectancy of a man is 54 years. Takže průměrná délka života v této oblasti je pro muže 54 let. How much does that community lose by losing all of those extra years of those men's productivity? Takže otázka samozřejmě je, kolik ta celá komunita ztrácí tím, že ztrácí ty roky, které by normálně ti muži žili, kdyby žili jiný. That's why health and well-being is an asset. Proto je samozřejmě zdraví a nějaký blahobyt nebo nějaké dobro načení života velmi důležité odlišení pohoda a důležitý důležitý zdraví. So that's your human capital. Takže to je ten lidský kapitál. Now social capital, sociální kapitál, is all about us together. Is there leadership in the community and do people trust the leadership? Now that's a question for you guys. Is there a sense of community, a sense of place? I'm from Český Krumlov. We're different than people from Český Budějovice. Yeah? You know, it's my our identity. Je tady nějaká osobní identita, jestli lidé, kteří pochází z nějaké oblasti, jsou hrdí na to, že jsou z Českého Krumlova, nebo že jsou lidé z Budějovice. Already that's an asset. You can see how. Tohle z toho je nějaký zdroj. Are there like networks of people who are already involved in the community and the land? Is there experience already? If there is, that's an important asset for taking the next step. Jsou zde už určité sítě nebo nějaké skupiny lidí, kteří už něco dělají, jsou aktivní v té oblasti, a to je samozřejmě opět velmi dobrý základ, dobrý zdroj pro budoucí rozvoj. And if there's not, then you have to figure out what to do to change that. A pokud tady nejsou takové sítě, nebo nejsou ve velké vaší oblasti, tak musíte přijít na to, jak je vybudovat. And I have seen this in Scotland. A to se stalo. It takes quite a long time. Trvá to nějakou dobu. But
The change, I have also seen the changes, and they are very dramatic changes from negativity to positivity around these things. Ale jsi viděl i příklady toho mnohokrát, kdy se věci změnily z negativních postojů. Example. In Abdiakin, in the community woodland I was talking about before. Takže v jednom z těch komunit v lese. Not the people in the community, but the people around would say, oh, 300 hectares, waste of money, waste of time. These people, what are they doing? They're just making a playground for their children. They don't know how to do that. Okay. Takže na začátku, když ti lidé, to jsou ti lidé, 60 lidí, co koupilo těch 300 hektarů velmi nedobrého lesa, tak to nebyla ta komunita vlastní, která to udělala, ale ti lidé, kteří byli okolo, kteří si říkali, že jsou blázni, proč kupují takový les, to je prostě, jsou to vyhozené peníze, je to úplně k ničemu to nebude dobré. 15 years later, those same people say, whoa, these are smart guys. Po 15 letech ti to okolní lidé říkají, oh, to byli. But it takes a long time. But there you go, social capital, natural world, that human world, social capital and human capital. And now we come down to the tangible asset, the one that you can hurt your toe on. And it includes all of these, archaeology, buildings, roads. I mean, in many cases, I don't know about here in this country, but in Scotland, Norway, and Canada, the roads were built for production industry. They were built to take logs out, metal out, farming goods out. That's what that transportation, the roads and the railways were built for. Takže do tohoto kapitálu spadá věci jako archeologie nebo nějaké budovy, ale spadá tam také infrastruktura pro transport, že spousta cest byla ať už v Kanadě nebo ve Skotsku nebo v Norsku vybudovaná pro to, aby se přepravovalo dřevo od někud ven nebo spousta různých materiálů, takže i ta infrastruktura pro transport, ty cesty jsou důležitý. Now the logs come from Siberia, the food comes from Argentina and China, and the roads bring tourists in. Takže v dnešní době už ty cesty neodváží věci pryč, ale ty věci v podstatě přilétají z Argentiny nebo z spousty oblastí ve světa. Ale ty cesty, které byly původně pro to, aby se vyvážely věci z toho města, so those roads are useless for forestry and farming, but they're still really valuable for the new kinds of enterprises that we're doing. And if you don't have them, it's very difficult to get your customers in. Takže ty cesty už dneska samozřejmě slouží té původní funkci, tomu vyvážení zboží ven, ale jsou velmi důležité pro tu novou funkci přivádění těch turistů. Jste někde, kam se lidé nedostanou, tak. So do you have a good transportation network or do you not? You know, is that one of your assets or is it not one of your assets? Takže je dobré přemýšlet nad tím, jestli infrastruktura je jedním z vašich zdrojů, nebo jestli v jaké je stavě. Except for it. The final type of asset is finance, money. And you know, I was talking about thinking laterally. You know, thinking out of the box, finding different ways to get it. This community woodland that I worked with in Scotland, they got the money to buy the land from a biodiversity fund, and they paid it back by planting 300,000 trees a year for 5 years. Takže jsme finančního kapitálu a například ten, kde koupila ta komunita ten les, tak ty peníze získali od nadace, které přislíbili, že budou 5 let každý rok vysazovat 3000 nových stromů. Že díky tomu si mohli koupit ten les. So they didn't get the money for free. They had to plant
I think it, like 300,000 trees a year for 5 years. Aha, takže ještě trošku víc, než se říká 300 tisíc stromů každý rok. A nedostanou ty peníze zadarmo, protože za to vlastně musí zavázat jejich toho roku. But they didn't own anything and it was impossible to borrow money. So they went to somewhere else to find the money and they said, okay, we have nothing, but we can work. We can plant trees. Takže se spojili s někým, kdo věděl, jak ty stromky sázet. Protože ta komunita se možná nevěděla. So, you know, think, you don't have to just go to the government and say, please, can I have a grant? Or go to the bank and say, can I have a loan? You need to think very much about, you know, other ways of finding financial capital. Takže by se samozřejmě neměli jenom někam jít a říct státe, dej mi prosím nějaké peníze, so does that make sense? Those five? Can you think of? Dává to smysl těch pět různých oblastí, nebo můžete, máte nějaké nápady další k tomu, nebo připomínky? Questions about this? You're ready to go. You're ready to go and do an exam and have a try. At identifying your assets. I'm going to give you one example myself, one that I, so as they say on the cookery shows, this is something I prepared a little earlier. Okay, and this is about small farms in the UK. And in the UK, we have what we call the 80-20 rule, which is that only 20% of the farms produce 80% of the country's agricultural income. Takže ve Velké Británii zhruba 20 farem produkuje 80% veškeré zemědělské produkce. And 80% of the farms only produce 20% of the national agriculture. Pardon, procentech to bylo. Takže 80% produkuje 20% agrikultury. Many small farms cannot participate in the agricultural industry. They're too small for equipment. Že malé farmy v podstatě nemohou se zapojovat třeba. Or they're not the right environment. Mají málo strojů, nevhodné prostředí. What is a small farm? How big? Well, it changes. You have to determine locally. I mean, it's different in Norway than in... No, it's in UK. In the UK, basically, you're talking... let's do the math. Probably anything smaller than 200 hectares is not financially viable. So you would call it a small farm. Anything smaller than that is a small farm that cannot participate. Takže ve Velké Británii cokoliv menšího než zhruba 200 hektarů by bylo klasifikováno jako malá. Because for industrial farmers, the amount of profit they make per kilogram is getting less and less, and so they have to make more and more kilograms. That means more and more land. Že pro industriální zemědělce oni vlastně dostávají marži na kilogram čím dál tím menší. Takže v podstatě, aby si vydělali stejně, tak musí produkovat čím dál tím menší. And not only that, the model of scientific agriculture, which probably part of your government is trying to roll out right now, was built in the 1950s and 60s, and it was dependent upon cheap petroleum. Takže v podstatě většina ten současný model zemědělské produkce je samozřejmě založen na levné ropě. Fertilizer, fuel, all of those things come from petroleum. Takže v podstatě veškerá hnojiva, veškeré pohonné hmoty a tak dále, všechno je závislé na ropě a na její nízké ceně. And we are never going to have cheap petroleum like we did in the 1950s and 60s. A tak levnou ropu, jak to bylo v 50. letech, už v podstatě asi nic nebudeme. Je to zdroj, který je vyčerpatelný jako každý. And this is very hard for farmers. A to je samozřejmě velmi těžké pro zemědělce. And so they either have to have bigger machines that are more efficient, or bigger farms, or farm more land. Takže buď ti zemědělci musí mít větší stroje, nebo více půdy, aby si mohli vydělat třeba minimálně stejný.
And what's more, many of these small farms were originally family farms. A většina těchto malých farem původně byly rodinné farmy. With a mixed farm economy, they grow some food for the family, some food to sell here, something to go there. That model is a difficult one, yes? A v podstatě tyto farmy produkovaly něco pro sebe, něco na prodej a tak dále. A tento model je v současných podmínkách velmi těžký udržet. And those farms are the basis of rural life historically. Ale tento typ model zemědělských farem je samozřejmě základem našich venkovských komunit, venkovského života, toho, jak to vůbec vypadá u nás. So what are we going to do? You know, Dave, I can see trouble ahead. Yeah. This is one small example of what can be done. Okay? Basically, what I'm saying is that the very environment that makes these small farms uncompetitive in agriculture makes them competitive in something else, like the experience. Takže musíme zjistit, co teda s tím. A to, co dělá ty malé farmy v podstatě nekompetitivní v tom dneska tradičním zemědělském systému, ale dělá kompetitivní něčem jiným, musí nějak diverzifikovat. And so, because my research is mostly about humans and horses, a v podstatě jeho hlavní výzkumné téma je o lidech a koních. Here is a scheme for looking at what assets a small farm has that can be used in a horse business. Takže vám teďka ukážu příklad toho, jak malá farma, malý business může využít koní a jaké mají ty zdroje, jaké mají ty kapitál. So, what are the natural capitals that the small farm has? Well, I went to the small farm where we kept our horses. That was my horse there. That was one of our horses. Now look at these fields. You know, you can't drive a combine harvester through a field like that. It's too hilly and too small. You know, take out, make it bigger. It's got water coming through. So you have these small fields already there. Well, it turns out that's a great thing for putting horses into. Mm-hmm. Vlastně zjistil, že tohle je v podstatě dobrá věc pro koně, že tam máte malinké oblasti, které můžete nemusíte. You have the water flowing through the fields. Mm-hmm. It's not good for tractors and combine harvesters, but it is good for horses. Mají tam tekoucí vodu, která jde skrz tu farmu, skrz ty louky, takže to je dobré samozřejmě pro koně, že tam nemusíte přivádět vodu, ale není to samozřejmě dobré pro kombajn. There is trees and woodlands and hedges, you can see. Mají tam stromy a křoví. So the horses can have shade in the hot summer or when it's raining. Koně se mohou schovat, když je horko nebo na když prší. And not only that, but the fields are actually close to farm buildings. Because you take your horses out to the field every day and you bring them in every day. It's close. A tohle všechno je poměrně blízko těm budovám, což je samozřejmě důležité, že se každé ráno s koněm vezme a s koněm zpátky. Now, I'm not saying that you can become a millionaire doing this. Tady si přiznává, že teda, nebo neříká, že se můžete stát milionářem, když budete tohle to dělat. But it can make the difference between the farm losing money and making ale může to udělat rozdíl v té celkové bilanci, kdy nebudete ztrácet peníze, ale budete aspoň trošku vydělávat. And that keeps people on the farm, in the land. A to udržuje lidi v té farmě, na té půdě. So there's just the, you know, my inventory of natural capital. Manufactured capital. Farms have all sorts of manufactured capital. Sorry, no, I'm just... Okay. I need to... Yeah, no, actually, so do I.
Farms have all sorts of manufactured capital which can be used for horses. Takže ten hmotný kapitál, samozřejmě je tam spousta věcí na té farmě, které mohou být využité na farmě. Já se třeba spíš na Okay. Now, I don't need to go through each of these ones with you. You'll practice that in a few minutes. But I'll just show you. Farms already have buildings that you can put horses in. Farms already have feed systems like hay or haylage in this case. Farms already have spaces like for a rocking arena. And farms already probably have to handle muck, waste. A samozřejmě musí nějakým způsobem nakládat s mlhem. And so these things are already in place. They don't even have to really build them or borrow a lot of money. Takže to tam všechno už je, nemusíte si v podstatě nic stavět nebo si půjčovat na toho peníze. To take these assets and convert them for a new business, a new purpose. Využili pro nový business, no, pro novou funkci. Now we used to pay 500 to 600 pounds a month to keep this big, hungry, shitty horse here. Ty dříve museli platit zhruba 500 až 600 liber na měsíc, aby si mohli dovolit mít tohle koně. There were 17 horses on this farm. Bylo tam 17 koní. Everybody paying 500 pounds a month. Každý 500 liber měsíčně. You know, she also had sheep, and she also grew oats. And so she had this mix. Pěstovala oves? Yeah. And you can see more, you know, already here's the building for the hay. And look, they've even got the farm equipment. A už mají veškeré vybavení, mají i budovu, kde spalovat seno. You don't need to go and buy it to start a horse business. Farmers are used to borrowing money in the spring and paying it in the fall. They probably have a relationship with the bank already. Všichni zemědělci jsou si zvyklí půjčovat na jaře a splácet na podzim, takže všichni budou mít už nějaký vztah s místní bankou. Not only that, they also know how to farm government subsidies. A všichni samozřejmě vědí, jak fungují dotace. Fill out forms and pieces of paper. Dokumenty a tak dále, takže to je další důležitý. And they already have supply chains with the local feed business, veterinary supply. Already, mají v podstatě mají vztahy s veterináři a s producenty krmiv, takže už znají lidi pochopí a vědí, kde dostat co. So they already have good financial assets that can be converted. And human capital, well, farmers probably already have experience with large animals, many of them. They know what to do when Lucy's horse goes through the fence and breaks it. They know how to build and fix and all of those skills. And you see, if you're a small farmer, you think, well, everybody knows that, don't they? In fact, I don't know about Czech Republic, but in both Norway and Scotland, there are comedy TV shows about city people moving out to the country and trying to learn how to farm. It's a steep learning curve. So farmers have human capital. Takže farmáři mají knowledge. That's really important.
for running horses. It's the same as social capital. Farmers probably know people with horses. Their kids probably even took horse lessons or went to pony club or whatever the equivalent is. A většina lidí nejspíš na věkově, když vyrůstala, tak aspoň ví, jak jezdit na koni, nebo měli možná nějaké i hodiny jezdit na koni, takže mají vztah ke koni. They're already embedded in the local community. Už jsou nějakým způsobem fungují v rámci té komunity. This is an important asset. I mean, if you're a stranger that moves in to start a horse business, you don't know who to talk to. Což je velmi důležité, samozřejmě, protože pokud byste byli nějaký člověk, který se sem přestěhuje, nikoho neznáte, tak bude pro vás mnohem těžší začít nějaký business podnikání s kolem, než tam nějakou významení. And funnily enough, farmers actually are very good learners. Because farming has always been changing. And so farmers have to get new information. Zemědělci jsou zpravidla velmi dobří studenti, nebo velmi dobře se učí nové věci, protože v zemědělství v krajině se hodně věcí mění a musí se dost často učit. So again, this is an asset. They can learn, they can get information. Opět důležitý. So, well, there you go. My small example of doing an asset inventory for a small farm that I want to convert into a horse business. Yes. Tohle je malý příklad toho, jak na malé farmě, která už existuje, rozjet business. And there is a question, what was it initially for? Like, what was the main... It was a sheep farm. Původně to byla ovčí farma, bylo to. And but they also grew crops of oats. And then they would have a cow for the farm. You know, that mixed farm economy where they grow their own food and then they sell some outside. The one asset that's more important than anything else for a horse business is that this farm was located about 30 minutes drive from the city of Cardiff. Co je důležité vědět, co se týče těch zdrojů téhle speciální farmy, je to, že byla zhruba půl hodiny jízdy autem od Cardiffu, což je poměrně velké město. So every morning we would get up at 5:45 and drive out to the farm, and she would ride and I would mutt. Že každé ráno tady byli stávali ve čtvrtě na šestou a jel na tuhle farmu tam klízet po koloních. And it took 20 minutes to get there. A trvalo to 20 minut tam. And 45 minutes to get back into Cardiff in time for the jaw. Když se 5 minut se vrátit zpět, aby šel do práce, protože samozřejmě spousta lidí na silnici. If it was too far away, we would not have put our horse there because it would be too much travel. This is the one real restriction on this model of horses. You have to have, I mean, it's not that crazy. In Norway. I stop you there and finish the lesson. Takže já jsem to teda pochopila celé, oni tam vlastně dali svého koně, protože byli schopni ráno, předtím než šli do práce, nebo šli do normální práce se o toho koně postarat. Pokud by to bylo, kdyby to trvalo hodinu tam dojet, tak by tam samozřejmě toho koně nikdy nedali. Bylo to rozhodně vzdálené, což byl velmi důležitý zdroj pro mě jako majitele koně, kteří někde potřebovali dostávat koně. In Norway, 78% of horse owners and riders are female. V Norsku je 75% vlastníků a jezdců na koní do žen. 48% of them have a university degree. 48% z nich mají univerzitní vzdělání. And only 32% of them live on farms. A pouze 32% z nich žije na farmách. You don't keep your horse in your apartment. Koně nemůžete chovat v bytě. That's a big market. Takže to je opravdu velký potenciál. And that's... Takže z toho dobře rozumím, tak ten podnikání bylo v tom, že teda stávali po něj vlastní budovat ten biznes. Co to není biznes,
fund was to have external to keep other people's horses. Horses that people can come to take care of them and go back. We still didn't quite understand until now. What? Well, okay. The business yeah. Do we know now? Yes. Yes. Yeah. Okay. Then business potential is viable. Keeping other people's horses. And the beautiful thing is, as I'm sure the Jay will attest, people will spend whatever it takes because they love their horse. Ale bylo to tedy tak, že ta farma nevlastnila žádné z těch koní, byly to všechno koně, které stály, a lidé se o to starali obrát na nějakou oblastek hodně tam. That's one example. That's one example of what you can do and how to look at the assets. Okay. So now it's your turn, and I think Lucy is going to tell you what. And so does anybody have any questions while she's giving her stuff up? Any questions? Any more questions? Uh-huh. Here's another example before we start. I am serious because you have so many places. I live in an area with 30,000 people. And that's not including Stavanger, but from the edge of the city to me, it's 60 kilometers. There are three pubs. And one of them closed 2 months after I moved there. Nobody goes. I think here you have heritage and you have a continuity that in Norway is very difficult to see. Norway feels very new, even though it's not. They live like it's new. Norway was destroyed in the Second World War by the British, by the Germans. So all the Norwegian cities look like brand new. And they're all into new, and this kind of that you would value a historic vineyard or that kind of thing. Norwegians need to learn more around that. Tak teď říká, že v Norsku mám pocit, že je všechno nové, protože v podstatě Norsko bylo hodně poničené za druhé světové války. A všechno se vystavilo nové a v podstatě neexistuje třeba to, že by si tam cenili nějaké vinice staré. Že říká, že třeba co my Češi opravdu nám měli jsme si toho hodně vážit je naše dědictví, naše kulturní a toho, že si dokážeme pořád ještě vážit těch opravdu starých kultur a věcí, které jsou nám dělali. Takže v Norsku mám pocit, že tohle by se od nás třeba mohli naučit, jak si vážit. Yes. Thank you. Thank you. Thank you.